jsme vyjádřit svůj nesouhlas s ratifikací změny smlouvy o fungování Evropské unie, o které má dnes hlasovat Senát. Jsem velice rád, že jste oproti minule, kdy jsme se sešli o prázdninách, to zvládli dnes běžný pracovní den, a to v tuto brzkou hodinu. Tu jsme si nevybrali náhodou, snažíme se svůj názor vyjádřit těsně před hlasováním Senátu, který zasedá dnes od 9 hodin. Proto jsme se zde sešli už v 8, abychom využili možnosti apelovat na senátory, kteří v tuto dobu budou do práce. Možná je trochu obdivuju, já jsem s ním měl problém se sem dostat takhle brzo. Každopádně velice vám děkuji, že jste se dostavili, a o úvodní slovo poprosím předsedu Svobodných, pana Petra Macha. Děkuji. Děkuji panu Kubičkovi, místopředsedovi Pražského sdružení Svobodných. Já myslím, že musím říct aspoň jednu větu k tomu včerejšímu ostudnému aktu vlády, která, řekl bych, že se před veřejností ztrapňuje, když kvůli naprosté prkotině navrhuje soudu pozastavení činnosti Svobodných. Pan premiér Nečas se včera na tiskové konferenci vymlouval, že oni jsou v tomto pouze správní orgán, že se nejedná o žádné politické rozhodnutí. Ale myslím, že se novináři měli ptát pana premiéra Petra Nečase, proč jste navrhli nejvyššímu správnímu soudu pozastavení činnosti Svobodných. Myslím, že on by neuměl odpovědět, že neviděl, nečetl tu naší doplněnou zprávu, která leží podle zákona v parlamentní knihovně. Takže já předpokládám, že nejvyšší správní soud zamítne tento návrh vlády a že se vláda definitivně v této věci ztrapní. Každopádně pozastavení nejsme, existujeme a nyní dnes apelujeme znovu na Senát. A já bych chtěl poděkovat všem a spíš říci, že to je zásluha všech, kteří zde 4. srpna demonstrovali, všech těch, kteří psali e-maily senátorům, protože 4. srpna v odpoledních hodinách a pan místopředseda profesor Bednář a další vydrželi v tom senátu sedět v galerii pro hosty a sledovali to jednání, tak na poslední chvíli požádal ministr zahraničí Schwarzenberg o stažení toho bodu z programu jednání, když viděl, že nemá dostatečnou podporu. A byl to tedy úspěch akce nás, kteří jsme se v této věci angažovali. A mám signály, že dnes učiní pan ministr Schwarzenberg totéž, že opět na začátku jednání po 9. hodině požádá Senát, aby oproti původnímu návrhu programu schůze vypustili tento bod z jednání a opět ho přesunuli někam na příště. Asi možná někteří z vás četli ten e-mail, který jsem posílal senátorům, řada z vás posílala podobné e-maily. Senát si nechal zpracovat takovou jakousi antianalýzu proti těm našim argumentům. Ovšem ta jejich analýza byla velmi slabá. Proti našim vyvozením, že může Evropská unie rozhodnout o našem členství v eurozóně, i proti naší vůli napsali, že to je málo pravděpodobné. Oproti tomu, že budeme nuceni platit závazky do záchranného fondu po roku 2013, napsali, že je nepravděpodobné, že to bude v plné výši. Takže nepovedlo se jim vyvrátit ty naše argumenty. Řekl bych, že řada senátorů je v tomto na správné straně a jsou připraveni tu věc odmítnout. To je důvod, proč se toho pan ministr Schwarzenberg obává. A vznikla tam taková zvláštní koalice v Senátu, kde na jedné straně je Petr Nečas, který je v podstatě vrchním předkladatelem, ministr Schwarzenberg a spolu s ním takřka všichni sociální demokraté. To je tedy ta strana zastánců hlubší evropské integrace, proti které jsme postavili stranu Svobodných občanů a povedlo se nám
přesvědčit o našich argumentech řadu pravicových senátorů, řadu členů senátu. Já bych chtěl tedy vyzvat vás, kteří máte chvilku času, abyste na 9. nebo jakmile skončíme zde to naše shromáždění, se vydali do Senátu, tak jako to udělala řada z vás toho 4. srpna. Šli jsme tehdy tady Valdštejnskou ulicí a vchodem do Senátu z Valdštejnského náměstí jsme v recepci požádali, jestli nás jako veřejnost pustí na ten balkon. Takže tam jsme tiše seděli a slivali jsme to jednání. Je to určitě zajímavá zkušenost, takže kdo má trochu času, tak bych doporučil, pojďte si tam s náma na chvilku sednout. Děkuji tedy vám za to, že jste sem přišli a myslím, že budeme muset vydržet, že opět zbaběle ministr Schwarzenberg navrhuje stažení toho bodu z programu. Takže je to taková hra na kočku a na myš, možná kdo déle vydrží. Myslím si, že je potřeba, abychom my vydrželi a i kdyby příště měli jednat v zimě a ve sněhu, tak se budeme muset znovu sejít, znovu psát těm senátorům a znovu vyjadřovat náš názor. Nesmíme se v tomto nechat unavit.